Jaký je váš největší strach? Venis, zamávej. Ty už nemávej, už jsi byla ve scéně, nemusíš to přehánět zase. Jaký je ale doopravdy váš největší strach? A byli byste ochotni ho překonat? Jaké by to pro vás bylo víc komfortní zóny a čelit svým nejtajnějším strachům? Venis a Karen to dneska čeká, tak se pojďme podívat, jak se právě oni vypořádají se svým největším strachem. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet, takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoň na zvoneček a sleduj spoko kluka, co má rád srandu. Jaký máš tak s pavoukama? No, z pavouku to je to nejhorší, co se mi může stát. Z toho mám úplně jakože reálně největší strach ze všeho. Já se třeba fakt jako po***, jakože fakt se po***, ty vole, nevím, jestli to zvládnu. Věstím pavouky asi do ty vole. Hele, lehni si do vany a jak dáme dlouho? 30 sekund? Cože, ne 10, ale 10, kamo, ne 30, ne prostě. Já fakt nechci zůstat s tou sminou, pusím do vnitř, v životě nepromluvím. Mám představovat, že co je to chlupatý velký pavouk. Co hodně dohada. Hej, kámo, ty vole. 10 sekund, kdo to bude odpočítávat dále? A tak to dáme, není ani dáme o sekundu. Dáme stopky. Tak, vole. Jaká radost, ty vole. Počkej, ale počkej. Dej ho jakože na břicho, nebo tak někam. Oh shit. Já to si nedám. Dáš, Já to dám. Musíš to brát, ber to jako ťuťuňuňu. Ťuťuňuňu. Proč mám brát jako ťuťuňuňu, vole, to chlupaté, ale to strašně moc moc. Ty vole, ne na břicho, ne, aspoň nikam jinam, ty vole, ne na břicho. Jako... Počkej, kam musíš, ale nedalej mám na břicho! Fakt jsem reálně myslela, že ten strach překonám, ty vole, nebo že aspoň já nevím, že ty 10 sekundy přežiju. Ale toto jsem nečekala. Hezká hračka, ale to je borec, ty vole. Máme tady sesterskou pomoc. V službách. Rychlá zběsile, prosím. Wow, ty kráso. Je to jenom pavouk. Oh my god! Oh my god! Ale, kdo je největší pán? Společně, Karin. No. První úkol neprošel, ale dostaneš druhou šanci. Jaký je tvůj druhý největší strach po pavoucích? Tak nejvíc, co se ještě bojím, tak jsou asi výšky, no. Z výšek se bojím taky dost. Můžem třeba skočit parákem? A já prej. Jo, to můžeme. Jdem na parák.
Karin to nakonec zvládla jako hrdina, skočila poprvý v životě padákem a taky splnila úkol v překonání strachu. Takže oběma holkám určitě dejte follow na Instagramu, odkazy máte v popisku, protože budeme spolu natáčet častěji a máte se na co těšit. Každopádně, aby to ale nebylo jenom o holkách, tak pokud v tomhle videu padne 5000 lajků, tak půjdu skočit bungee jump. A to už bude pořádný masakr, protože já mám extrémní strach z výšek a pokud to dovolí korona, tak ten bungee skočím ještě letos. Takže dávej like na tohle video a nezapomeň sledovat ani můj Instagram Práža Originál, protože tam najdete spoustu videí v předstihu a na stories často dávám ukázky z videí předem, takže určitě sledujte jak můj, tak Instagram holek. A pro dnešní video už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Dejte like a zatím ahoj, ahoj. Mám celou dobu takhle, když budeš mluvit. Ne, normálně jsi, vole, nejseš kurva na focení, vole, normálně prostě. Já si myslím, že natáčím. Prej. Ahoj, já vás vítám u dnešního make-upu. Tak já nebyl. Dobrý, chill. A v popisku máte Instagramy všech 4. Pa. 4. Udělal jsem 4. No, to bude jen, my si poslouchají. Čus.